dnešním videu se podíváme na ten asi nejzajímavější víkend z celého letošního léta. Nezapomínejte tento kanál odebírat, aby vám neunikly žádné další videa. Je to free a kdykoliv si to můžete rozmyslet. Ještě jednou říkám, že tento víkend bude strašně našlapaný. A to z toho důvodu, že mě čekají dvě velké akce. Tou první je festival v Horní Lidči a tou druhou je havajská silvestrovská noc ve Znorovech. Dneska je pátek 15.7., něco kolem 5. hodiny a já za chviličku vyrážím právě do Horní Lidče. Vystupuju tam od 8 hodin, mám tam dvouhodinový set a po mně se tam ukáže taky Šefa, Stanvilla, Shotbase DJs a speciálka dnešního večera Enfix a Candies. A druhá akce mě čeká zítra, což je v sobotu 16.7. To je asi největší akce celého léta, nebo obecně největší akce vždycky za celý rok. A to je havajská silvestrovská noc ve Znorovech. Minulý rok tam bylo 3000 lidí, troufám si říct, že i něco víc. Strašný chaos, šílenost, úplně neskutečný zážitek, tak jako vždycky. A proto se na to strašně moc opět těším tento rok. Jsme tam zase s klukama z Profi DJ, stejně jako loni, stejně jako předloni, takže taková ostřílená klasika. Každopádně mě ještě čeká si tady v rychlosti teďka nachystat nějakou muziku. Zhruba za půl hodinky bych chtěl vyrazit, ať to všechno v klidu stihnu. Tak já se jdu nachystat a můžeme vyrazit. OK, takže já už se nacházím tady v Horní Lidči na festivalu. Je teďka něco kolem 8:30, takže já za chvíličku už se půjdu nachystat tady na stage. Musím ještě teďka hodit věci do backstage, ať mám všechno ready, možná si dám něco ještě na pití a něco dobrého na jídlo, protože mám docela hlad. A jdu na to, takže pojďte se mnou. OK, takže já se hlásím už z domu, první víkendovou akci mám za sebou v té Horní Lidči. Za mě moc dobrý, nebylo tam moc lidí, což je strašná škoda, protože ta stage vypadala úplně neskutečně. Celkově ten prostor si mi tam jako dost líbil, bylo to fakt dělané na festiák. Každopádně těch pár lidí, co tam tancovalo, tak docela jsme si rozuměli, asi bych řekl, takže moc jsem si to užil a Horní Lidč prostě super za mě. Každopádně mě za chviličku už čeká havajská silvestrovská noc ve Znorovech. Ta největší akce celého roku, na co se těším vlastně celý rok. Já už mám normálně nachystaný set. Běžně to nedělám, já si úplně nerad jako chystám sety dopředu. Každopádně toto je taková ojedinělá akce, jak jsem říkal, těšíme se na to celý rok, takže tady se na to prostě připravím, jinak to ale jako běžně nedělám. Takže dneska tam se mnou teda hrajou taky kluci z Profi DJ, spolu máme všichni teda sraz na 7:30, protože brány havé se otvírají v 8:00. Takže od 8:00 začínáme hrát, já konkrétně budu hrát teda po půlnoci, budu tam mít hodinu a půl set a klasika, mám to nachystané hezky na srdíčko, ať si poplačíme, no bude to krásné, strašně se na to těším, takže já vyrážím. Takže já se hlásím akorát tady ze hřiště ve Znorovách. Za chvilku nám začíná havajská silvestrovská noc. Strašně se na to těším, je tady úplně kvanta lidí. Tady, já nevím, jestli to bude vidět, tam vzadu je vstup. Stojí tam strašná fronta už teďka, v podstatě se ještě ani nezačalo. A myslím si, že to bude dneska hodně našlapaný. Já hraju po půlnoci,
po ohňostroju. Tady je vždycky o půlnoci každý rok speciální ohňostroj a hnedka po ohňostroju vystupuju já na hodinu a půl se svým setem. Já už se nemůžu dočkat, to je strašně super, já to miluju. Kluci už jsou tady a už to tady rozehrávají, takže jdeme se na to podívat. Dobrý večer!